Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuklý a zdravím vás u první epizody z naší nové série, která se bude jmenovat Command Battle. A protože Command série nebyla moc populární, tak tady přinášíme takovou rychlejší verzi, ve které si vždy pomocí příkazů přičarujeme nějakou super věcičku a pak si dáme nějaký souboj nebo nějakou soutěž a uvidíme, kdo vyhraje. Dneska jsme si tady pro vás připravili nějaký speciální armor a taky speciální meč a hned je teda oskoušíme, já sám pořádně nevím, co to dělá, takže je na čase to zkusit. Tak, teď tu máme postavené tady ty platformy, nebo jak tu mám říkat, a pokaždý na to hodíme nějaký ten item a stane se z toho super overpowered nějaký super item. Ano, Lalo jde na svoji stranu. A jakmile teda si z toho uděláme ty super itemy, tak si dáme souboj a kdo dvakrát vyhraje, tak celkově vyhrál. Máme tu teda mašinu, která nám zajistí, že tyhle věci, když je hodíme sem na tuto platformu, tak se promění nějaký OP itemy. Takže to teďka hodíme a stane se nám z toho nějaký Ultimate Chestplate. Tak, vidíte tady, oh wow, Projectile Protection 8 dokonce, nějaký Protection Enchantment, oh wow, pěkně super. A dávám nám to Strength 2. Tak jo, to jsme měli teda to, chestplate, a teďka tam hodíme helmu na tuto platformu a stane se z toho nějaká ultimátní helma. Ano, Aquan Infinity 10, Protection 5, což je to nejhlavnější, Respiration 10, takže je to ultimátně super. Když je to ultimátní helma, tak to musí být ultimátně super. Teď si teda tady dáme kalhoty a já to mysnul. A ano, teďka teda se nám to proměnilo v kalhoty a to má turns 5. Oh wow, to je fakt hustý. Takže teď si vezmeme tady ty boty a uvidíme, co nám dají ty. A vznikne nám teda ultimátní boty a my Feather Falling 5 a Protection 10 dokonce. A jak vidíte, máme tady různý efekty, takže Speed, Strength, Jump Boost, Resistance, Fire Resistance a Water Breathing, což asi nevyužijem. Takže wow, vidíte, můžeme s ním takhle skákat, takhle běhat, to je prostě jakože, přejdeme se do F5, do jiného pohledu a wow, takhle se rozběhnem, wow, já tady normálně tady můžu vyskočit i na strom, koukám, jo, wow, pěkně, můžete tady skákat po stromech, tak moc OP je ten item, sice jak vidíte je jenom železný, ale i tak podle mě je to fakt úžasný armor. Tak jo, ale ještě nám tu zbývá udělat ultimátní meč. Takže teďka tady to takhle hezky proměníme. Ultimátní meč, hodím to tam a wow, co pak dostaneme? Sharpness 10, looting 10, fair respect 5, smite 5, ban of arthropods, neumím to přečíst, 5 a knockback taky 2. Takže 18,5 damage, což je více jak dvojnásobek, než dává normální Diamond Sword, když ho nemáte enchantnutej. Takže to je úplně super. A potom tady máme pár itemů, který si teda vezmem do toho souboje. A máme teda tady Look z Power 5 a Infinity. Pár Lava Bucketů, pár Water Bucketů a taky nějaký poušny na healování a na Instant Damage. Takže to si všechno vezmem tady to. A jo, tady si takhle to uspořádám si tady inventář, dejte mi chvíli. Tak jo, Lalano, seš připravená na ten ultimátní battle? Jasně, že jsem. Ano, hrajeme to v 1.8.9, takže ještě jde takhle hezky dělat s mečem, takže to je úplně super. Tato funkce mi moc chybí v těch novějších verzích, ale teďka tohle stranou a jdeme teda zkusit tenhle Ultimate Armor v akci. Takže 3, 2, 1, jdem na sebe. A pojď, neutíkej.
Naženu tě. Otázka, jestli se vůbec, jestli to vůbec půjde, my jsme se zabili. V těchto OP armorech. A Lalana už dostala první hit. A je, je. Tak jo, Lalano, neutíkej. Máš to marný. Dělám ti vůbec něco. Tak pojď. Dělám ti nějaký damage aspoň. Že jsi žádnej. Vzhledem k tomu, že tady ten armor je tak OP, že jsme s ním skoro nezabitelný, tak jsme se teďka dohodli, že nebudeme utíkat, ale půjdeme rovnou do sebe, takže jdeme na to, pojď. Jsme v 1-8, takže pořád můžeme klikat, kdo víc kliká, ten vyhrává, takže o to tady jde. A teďka pojď, klikej. Ježiš, ty jsi tak rychlá, že tě nemůžu strefit. Já zabil ovci. Díky za vinu. Vědě, klikání, hele, že by jsi něco, hele, něco jsem ti rozbil. Au. A já jsem vyhrál. Laleně se totiž rozbil armor, jak je to možné, že se ti to tak rozbilo. V prvním kole teda vítězství jde ke mně, ale máme tu ještě druhé kolo a Lalana se ještě může vrátit do hry, protože kdo má dvě vítězství, tak ten vyhrává. Takže za chvíli jsme zpátky. Je to druhé kolo. Laleně jsem naklonoval armor, takže ho má taky. A můžeme se pustit do boje, takže zase 3, 2, 1. Tohle je tvoje poslední šance, Lalano. Hop. Co tady dělá ta vlna na tom stromě, Lalano? Já vyhodila meč. Proč dropuješ meč, pane bože? To je skoro nemožný tě strefit tady s tím. Nechtěl jsem s ním strefit asi. Myslím si, že vyhraje vždycky ten, kdo první zničí armor. Jdeš hezky do lávy, jdeš hezky do lávy. Au, já hořím. A že máme vlastně fire resistance, když jsem to dělal. Pojď. Jež teďka Lalana docela dává dost hitů. Je dost těžký zasáhnout. Ajajaj, tohle bolí. O. A já jsem v čoudu. Tak jo, třetí kolo je tady a vycraftili jsme si teda úplně nový armor. A jenom chestplate jsme si nevycraftili, protože nám to nějak nešlo. Každopádně je tu teď battle a jdeme do toho za 3, 2, 1, teď! Dolej, pojď sem. Au. Tak pojď, Lalano. Ježmarja, ty jsi dobrá. Ale já budu lepší. A patřím tě do té lávy. Pojď. To tak bláznivý. Už nemáme ty. Pojď sem. Ježmarja, pojď sem ty. Lalano, vzdej se, Lalano. Jsem mladý jako blázen, ty. Co mám dělat, tady musíme to rychle dotočit. Někdo z nás musí umřít, protože se to je to ty. Au. Au. Tak jo, ale dotočíme to potom, jo? To jak to nestíháme. Je z jedné ovce, babi. Kačka. Jak se vždycky rozběhneme proti sobě. Aaaaadž. Počkat, lokem asi ne. Haha. Vlastně ti helma. Slamo, to nejpadá dobře. Pojď sem. A vzdejte rovnou. Zbohem, Lalana. Tak jo, Lalana. Musím zase říct, že Lalana má pomalejší počítač. Takže má trochu přitom lagy. Takže ona byla v celou dobu v nevýhodě, takže zase si to neberte tak, že ona je nějaká super špatná v Minecraftě bojování a takhle. To vůbec není pravda, teď mě přece i jednou zabila. Každopádně je to 2-1 pro mě, tudíž jsem dneska vyhrál já.
A příště, pokud to už vymyslíme, tak třeba ten poražený bude dělat nějaký trest. To by mohlo být docela zajímavé, co myslíte? Já myslím si, že jo. Každopádně to byl konec dnešní epizody. Doufám, že se vám líbila a lala no. Tohle, za tohle zaplatíš.